Že čauky všem, já chci jenom ukázat to, jak se tady v obchodech dělají přírodní nebo fresh pomerančový džusy. Tady vidíte cenu, to je za litr a za půl litru. A jdeme na to. Vždycky to má nějaký interval 3 sekund. Tak tady vidíte, že to prostě padá v ocu, tady se takhle pak ty pomeranče posunout prostě. Oh yeah. A jede to. Tak jo, já už jsme tady, my už jsme tady vlastně třetí den a dneska jsme zavítali přímo do čokolatérie, nebo jak se to jmenuje, a dělají tady churros oficiální, španělský, originální, prostě a dává se do horký čokolády, žádná Nutella, nic takového, ale přímo do horko čokoláda. To tady vypadá a za chvíli to dostanu. Tak jo, koťátka, já už tady mám churros, takhle vidíte, jak to vypadá. Já to za chvíli vyndám a ukážu vám to, jak se to papá. Ty mi na to dala, co to je. Jo, počkej, tady lidi, počkej, pojď na bok. Ty holky se na se na takhle je ta horká čokoláda přímo. Vidíte, že to je fakt jenom rozteklá čokoláda. Já si kousek dám ještě to na jim posukovaný, že to udělám potom. A ochutnám. Je to tam víře? No. Hej, co to je asi? Tady čauky všem, my teďkon vycházíme nebo vyrážíme do místní tržnice, která teda není normálně nějakým způsobem veřejná úplně pro turisty, že Sara říkala, že ty turisti o tom de facto neví, o té tržnici, že vůbec existuje, že tam je těžší se tam dostat a je to takový zbouraný barát, což vy uvidíte, já jsem tam nikdy nebyla, jenom co říkala Sara, tak že to je prostě jako její polorozpadlý barak, ani by vás nenapadlo de facto jít dovnitř, takže je to fakt jenom pro místní nebo ty, co to tady prostě znají, je tam prostě ovoce, zelenina, maso, oříčky, prostě všechno čerstvé, všechno úplně, se na to těším, ty ovoce, no tam úplně potom skočím, prostě přísám bohu, jako já miluju prostě ovoce, miluju melouny, jahody, všechny ty i pomeranče, prostě fakt všechno, jako jsem na to úplně fakt uchylná a miluju to takhle právě z té země, kde to třeba se přímo pěstuje, samozřejmě ta kvalita, potom je hodně znát, i tady jsem třeba melon ke snídaní nebo pomeranč, tak je to trošku jiný než v Česku. Takže my vám potom ukážeme, Sara, u Sary ve vlogu bude nějak popsaná ta cesta do té tržnice. Já to sem asi úplně dávat nebudu, že takže kdybyste jakoby sem cestovali do Marbej a chtěli naštívit tu tržnici, jak se podívejte k Sáře na vlog. No a já vám ukážu jen tak nějaký kousek z té cesty a potom přímo až tam budeme. Takže zatím mějte se hezky. Tak jo, my už vycházíme. Rouška, dneska teplejší oblečení, že je trošku zatažíno. Jdeme na to, doufám, že tam trafíme. Snad jo. Každopádně Sara se šla zeptat tady do čokolatérie, kde jsem si včera kupovala churros, by the way. A jde se zeptat na cestu, protože si není úplně jistá a ta kamarádka, se kterou tady předtím žila z Itálie, tady ještě neodepsala. Takže se nejradši pro jistotu zeptá, aby jsme nešli úplně někam, bůh ví kam. No uvidíte, tak jsme tady v takovémhle pěkném náměstíčku do toho staré město. Tak jo, my už jsme tady, takhle tady vypadá. Sara říkala, že už je to opravený, že to dřív vypadalo hůř. Takže takhle to vypadá. Tak jako děťátka, takhle tady je takový vstup, vedle jsou nějaký restaurace. Ukážu. Takhle tady je přímo Mercado Municipal de Marbella. Tady se vlastně někam sjede tím výtahem. Tak jo, a jdeme dovnitř. Mercado. A jedem. Když jsme dolů, teď jsme tady někde, kde nevím kde. Tak můžete vidět ryby a všechno možný. Fakt je tady toho mazec, ty krásu tady. Jebej se, čoky. Už jsme přišli od ryb, protože já moc nezvládám smrat ryb. Já jsme šli radši pryč. Tak a konečně jsme u ovoce a u zeleniny. U oříšku. Tady sušený ovoce, vidíte. Tyjo, to je druhu mazec. Můžeme se podívat, zelenina, ovo ty brambory, ty krása, fakt top. Tak tady ještě vidíte hodně toho ovoce a zeleniny, fakt mazec. Tak já jsem si takhle vzala kilo jahod, vidíte, že to je za 5 euro, jsou fakt nádherný, paní mi přímo doporučila, ať si vezmu ty lepší, že jsou tady ty nějak líp vypěstovaný, nebo já nevím co prostě, takže takhle vidíte kilo jahod, dřevěná bedinka, dost příjemná, všechno top. Pojďte se na to koření. Tady víte ceny, pojedej toho mazec, fakt hodně, je to všechno ručně dělaný, všechno domácí, žádný umělotině, žádný všechno možný špatný, všechno tady je prostě dobrý. Podívejte se na to růžový koření. A je to na hamburger, tady máte bobkový list, kořici, oleje, bazalkovej, chili, lanýžovej, pepřovej. Tady potom máte všechny možný bylinky, česnek, šnitlík, že jo, to všechno určitě znáte, petrželku, kopr, rozmarín. Tady hermánek, sušený bylinky. Tady je obchod s vínem.
tady zase další koření, fakt je tady toho strašně moc. Jde na tady tu rybičku maličkou. Tyhle. A tu? Tuna. Jsou taky krevetky, langusty, chobotničky, mušličky, slávky. Tak jo, my už jsme skončili, vzhledem k tomu, že nemáme kuchyň, tak toho prostě nemůžu nakoupit tolik. Já samozřejmě pak to všechno sebou tahat do Česka zpátky. Ani bych to ani nezvládla sníst, že třeba nevím, jak bych si tady uvařila, nakrájela batáty nebo prostě ochutnat takový ty místní zeleniny a podobně. Třeba příště aspoň někom vím, kde to je a vím, kam prostě pro čerstvý maso, sýry a všechno. Škoda, že nejím ryby, hrozně mi to mrzí, že mi prostě nechutnají ryby, mušle a ty věci, že věřím, že v podstatě, jak je to prostě čerstvý, to musí být luxusní, ty tuňáci a prostě všechno loso, že to fakt musí být luxusní. Byl tam mužta svatýho Jakuba, to jsou právě jedny z nejlepších. Takže tak no, ale já jsem si koupila kilo jahod a curry jsem koupila vlastně tátovi, protože s tím vaříme hodně z curry, nebo táta hodně vaří z curry, tak jsem vzala tady nějaký místní. A já vám ještě ukážu, jak to vypadá, jsme přímo vyšli, tady jako hlavnější vchod, než co jsme šli my z té druhé strany, tak tady ještě hlavnější vchod právě vám ukážu. Tady je ten hlavní vchod, kde jsme vlastně vyšli a tak to tady vypadá. Tady můžete vidět ještě to curry, curry London, bylo tam potom ještě pikantní vlastně, potom tam bylo ještě curry nějaký Mardena nebo něco takového, to bylo víc pikantní, potom to bylo právě úplně červený, to hodně pikantní a tohle to bylo nejméně pikantní za 1,50, což je nějakých 32 nebo 33 korun, což jako není vůbec špatný, vemte si kolik toho je hodně. A já ho asi potom ochutnám, nebo ho můžu ochutnat teď. Tak, tady jsem si nabrala na nahé to curry ještě, že ho mám. Jo, a je dobrý. Je dobrý. Je právě vůbec pikantní, nebo je malinko pikantní, to nevím, jak by teda pikantní byly tamty, to by mi asi zhořela huba. A tohle je fakt dobrý. Samozřejmě takhle jakoby na prsty, jak je to vlastně suchý a tohle, jak je to takový víc hořký, ale vidle to bude top. Tak nám ještě přišli kámoši. Malinky. Tady prochází s panem. Ok, já vám ukážu, vypadá takhle normální obchod. Před obchodem je takováhle pekárna, to vám ještě potom ukážu. Tady mají sýry, uzeniny, prostě takovej Lidl. Takhle vidíte místní sušenky, nebo jakoby, jak tady to je milka, to asi všichni známe. Prinsky jsou německý a tady to je něco jako byly diskýte, jestli si to pamatujete. Tyjo, tak já bych to snad na truce ještě zkusila, jestli to je tak dobrý, jako to bylo kdysi. Tak si jedny vezmu, stojí necelý 2 eura, tak to potom zkusím. Tak my jsme přišli z toho obchodu, z té tržnice, máte všechno, že jo, ve videu, to jste viděli, jak to tam vypadá, ten obchod se moc nesměl točit, že tam prostě lidi koukali divně, jako kdybyste přišli v Kauflandu, nebo v Tesku, nebo v Lidlu, v Česku a točili tam všechny, tak se budou jak koukat jaký tržnice, takže tady taky jakoby jsem nechtěla moc točit, jsem točila do ten vstup, no a potom tu pekárnu, každopádně koupila jsem tam ty diskýta, a potom ještě Mikáda, což vlastně byly, jsou takový tyčinky, já vám je za chvíli ukážu, jsou vlastně takový tyčinky prostě s čokoládou a oni mě měli vždycky v Kauflandu, prostě v Německu a v Česku a v Česku už je prostě nemají, já jsem tam minule proběhla celý Kaufland, zeptala jsem se všech tam pracujících a vlastně mi řekli, že už to nemají, takže jsem se mám rozbrečela, že to fakt byla moje oblíbená suša. Ale tak každopádně koupila jsem stejně nějaký ty španělský nebo německý, nevím, jaký to jsou přesně disky, tak potom to přečtu tam na tom obalu. A hrozně dlouho jsem je neměla, že si pamatujete, jak to prostě bylo, že to ta hvězdička s čokoládou s tím vanilkově nebo nevím, jakým krémem prostě dole v té sušence. A prostě měla jsem to strašně ráda a v Česku už to prostě nemají. Takže to ochutnám, dám si k tomu ty jahody z té tržnice, curry schovám do kufru, to vezu tátovi. No a jdeme to teda ochutnat. Tak, tady jsou ty Mikáda, jak jsem vám říkala, že jsou to moje oblíbený, že fakt já je, no to jsou je taková moje nostalgická sušenka tohle z toho. A je to teda každopádně to vyrobený taky v Madridu ve Španělsku, ale je to prostě původem je to německý. Tady ta značka Mondelez, nebo jak to je, se tady asi vyrábí, ale každopádně je to německý. A potom ty principky, já tomu říkám diskýta, že tak se to jmenovalo, že jo, v Česku. A je to taky vyrobený v Madridu ve Španělsku, ale myslím si, že původem je to z Německa. Tady ty sušenky prodávají v německém Kauflandu hodně. Ale každopádně je to důvodná, tady mám ty jahody už, ještě musím umít a jdem na to. Tak jo, já už jsem se tady umila dvě jahody, krásný. Teda voní luxusně ty jahody, já jsem prostě na to úplně jako miluju to prostě, miluju jahody. Tak jdu zbalit ty diskýta. A je to taky v takových malých balíčkách. Fakt si, já doufám, že to pamatujete z toho Česka. Já se fakt pamatuje, že vím, že mi to strašně chutnalo a všichni to kolem nějaký kupovali. Vždycky do školy to nosili na svačinu a podobně. Ještě já jsem chodila na základku, jak jsem to prostě milovala. A těch balíčků je tady 6. Stálo to 1,94, takže 2 eura. Tak vypadá to úplně totožně jako ty diskýta z Česka. Já doufám, fakt doufám, že se ještě pamatujete ještě. Takhle.
Na to úplně přesně, fakt je to luxusní. A víte, že dole je ten bílej krém, nahoře čokoláda a prostě má tvrdá sušenka, taková máslová. No a jahody samozřejmě luxusní, jsou tady místní, čerství. Tak teď to už asi bude konec tohohle z toho videa, jsem chtěla ukázat tu tržnici, jak to tady třeba chodí, jak to tady vypadá. Samozřejmě, že tržnice ve všech zemích jsou úplně jiný, já pamatuju v Tunisu, jak to bylo úplně jako šílenství. A tady je to prostě takový uspořádaný, je to tady fakt pěkný, je tam čistý a všechno čerství, takže úplně skvělý, fakt. Fakt to vypadalo pěkně, úplně jsem ty očů měla na ty velký ryby, na ty tuňáky, to jako mazec. A samozřejmě čekám, škoda, že ty ryby nejím, hrozně mi to smrdí, že se mi úplně navalovalo. Jsem si úplně říkala, co jsem zbubleju tady. Mě to fakt jako, je to hodně cítit samozřejmě. To už stačí, když jete třeba v Kauflandu kolem toho rybího půtu nebo někde, tak už prostě úplně... No, takže koupila jsem si ty jahody, koupila jsem si curry a ještě před odletem ve čtvrtek sem půjdu koupit tátovi šunku přímo z té stokový tý nohy, prostě tam přímo mám to seřízne, vlastně má tam vystavenou tu nohu vlastně celého toho prasete vlastně nebo čeho a přímo mám to řeže z toho, je to vlastně sušená šunka z nějakého iberského prasete a takže tak, táta to má rád, tak mu to aspoň dovezu. Mámě jsem koupila nějaký dárek, to vlastně jsem jim říct, že to možná vyjde dřív a mám by se na to podívala a pak by se chtěla, co jsem mi koupila za dárek. Takže to je řeknu. To je asi všechno, no, takže mějte se krásně, sledujte mě na mém Instagramu, je tam hodně fotek a hodně storyček odsud a čau.